jmenuji se Bohumil Ševčík. 27. ledna 1937. Vlasta Ševčíková 1912 narozená. Děda se jmenoval František Ševčík. Bydleli jsme tady na dědině. To byla bývalá první škola ve Hršpicích. Děda byl jako zednický pomocník, jezdíval do Brna stavět baráky. No a babička, ta byla doma, pač měli takový malý hospodářství, jo, jak to tenkrát bývalo. Babička se jmenovala Eleonora a pocházela z Dunajů, tady ve Hršpicích. V Sokole jsem byl, že tam byl hlavní bylo hřiště, no, to bylo každý den. Nás tenkrát bylo hodně, byli jsme silný ročník, ale 11 kluků a jenom 3 holky byli. No a to jsme den o den na tém hřišti byli, no. To jsme tady hráli, jak kluci, no, fotbal. Tenkrát balóny nebyly, no tak hádry smontovaný špagátama, že a tak jsme si hráli, no. Většinou bez nich měl jsem sáňky svoje, no v Rusli, na potokách, až to bylo za našem zamrznutý, tak to bylo na ty klíčky, že, a to jsem měl. Hokejky nebyly, že, to růstly. V keřách byl jak podobné jak hokejky, tak se to uřízlo, tak se to hrálo. Tenkrát byl nálet na Brno, u Kubovky spadla ta bomba. A já jsem byl venku někde, děda měl vál před barákem, tak jsem pod něho vlítl, jestli mi to zakrání. To se stalo v noci, to bylo lehké letadlo, říkali tomu Čáp. A to mělo nějakou malou bombu jenom, jednu, jo. A oni tam měli koně a tam nocovali a jeden kuň byl bílý a on to uviděl, tak to bombu tam hodil. Jak tahla ta fronta, tak 3 koně se zabili u Dostálovýho, tam byl kuň, ten měl uražené celý zadek, tak to se tam všecko naházelo a tak to tam zostalo. Němci, když utěkali, jo, tak v každém baráku, u nás taky. A u nás byli ševci a opravovali si ty mundury, že a to všechno. Tak to bylo dobrý. A jeden ten Němec ještě mě dával takový sladký bonbon. Jo. Po celé dědině, to si pamatuju, jak byli za sebou děla německý. U nás byli Rumuni, on měl koně, těžký koně. Na mlátě děda vykopal jámu a skoval tam potraviny, on to sádlo a takové věci. Páč, kdyby došli títo, tak to všechno zabrali. No a tí koně, on měl právě, kde to udělal, to jámu, tak měli strach, že se to propadne. Ale byl to takový solidní člověk, že s těma koněma ani u Vlachovýho jsme měli pole, takže jim ani povoral tam, jo, a po něm tam zvostala bečka, to mám na mlátě, velká sedmaterka. Když tahli Rusy, tak oni od Slavkova po té státní klesu odstřelovali dědinu, jeden granát dokonce nám spadl do mlatu, měl děda štěstí, když popravil, tak šel
za náma do krytu naproti a když byl na mostě, tak ten granát, to tam jako spadlo. Byla ve vratech taková díra, všecko. Tak to měl velký štěstí. No. A ten Jenda Dunajůj byl směrem na vrch po té levé straně. A on seděl na schodku a taky doletělo něco a toho to zabilo. A když přišli Rusí, zas to byli v každém baráku. A k nám z celé dědiny se snášili munice. Jo? V tom síni byly takový velký tytok a tam se to dávalo. To si pamatuju, tenkrát, když ti Rusi šli, tak ten jeden, ten měl samopál a musel to být, bych řekl, vzdělanější člověk, pač ten byl s náma ani v kuchyni. Jo? Mě choval, to si vzpomínám. Tam naše. To bylo americké letadlo, že, ale tenkrát oni těm Rusům to dávali a to byla ruská posádka, co tam byla. No. Bylo sestřelený z Urbánku, no sestřelený, zásah mělo, tak jsme byli na ten dvoře a dívali jsme se, jak to hoří, jak se z toho kouří. A oni si mysleli, že když přeletí ho ten les, tak budou jako u svých, jo? Tam byla ruská fronta. Jenomže nebyly tak vysoko to letadlo, jak je výrovka byla. Tam u té výrovky to letadlo už bylo 5 metrů před území. Jo? A tam byly 2 střešně, tak ta koruna byla poloviční. Jo? A potom do té údolí pomalu to letadlo jako se znášelo. A v tém lesu, tak od těch vrtulí, to byla úplně jako silnice, to bylo tak stentovaný. A on, to letadlo narazilo do té hráze, rozlomilo se a ti letci, ti Rusi, chtěli jich jako vytáhnout, jo, pač ty popruhy a to všecko hořelo na nich, tak naříkali a jenomže v Jalovém dvoře byli Maďaři, ti se tahli s Němcama, že, a oni viděli, že to tam spadlo, tak letěli tam a ty Ruse naházeli zpátky do toho ohně. K tomu nemuselo dojít, oni neměli žádné hlídky, nic, ti partizáni, no a to šlo udání, tenkrát byla četnická stanica v Žarošicích, že, když tam vtáhli, tak tam byl Skoběřic jako partizán, jak on se to jmenoval. Že? A ten teda utekl a ten Jirovský, ten přeskakoval plot a v tom ho jako zasáhli. A to. On byl jako katolík, jenomže oni ho nechtěli na katolickém hřbitově, toto tak šel na evangelické a to bylo zákaz tak s ním nějaký rozloučení nebo něco, tak farář Černík jenom řekl z Bible ze 2 verše nebo něco takového. No ale do rána hrob byl plné kvítí, jo, všechno toto. Tenkrát, když jel prezident Beneš, jo, přes les, tak jsme tam byli, tak jsme ho tam vítali. To si pamatuju jak dneska. To byl špalír lidí u té silnice. A tady bylo málo komunistů. Jo? Tady je ty lidovci a jinak to byli národní socialisti. No, dřív, že ta byla ta dědina byla jenom evangelická. Jo? Většinou těch sedláků bylo jako
evangelíků tady, že tí maláči a těch rodin bylo víc. A katolíci těch tam moc nebylo. Matěja, tady Joza, Jeřábek na to, to byli sedláci, ty měli koně. To každé byl rád, že je po válce, tak to se vykládalo, jak to. Jako děcko už jiska se mě natažený. To se sedávalo před barákem a mluvilo se, pač tady bylo těch legionářů, jo, kteří za mnou byli dva, jo, kučeří, Pilát, on dopadal na nohu a on byl na italské frontě jako legionář a tam ho zasáhl šrapnel, tak on dopadal nahoru. Jsme dostávali čokolády, to byly ty konzervy a to všechno. A já od unery jsem dostal flanelové košulu, flanelovou. To si pamatuju, taková zelenkavá kostky, a to jsem měl leta letoucí. Dobrý materiál. My jsme chodili jako rodina. Tady byli maláči, obchod měli, to byli pekaři, jak se říkalo. To bylo maláčů, pak té hrubé, u Strachuňů býval kuditek, ale to byli takový, že otevřel svou kínku a když něco spotřeboval, tak to nebylo takový velký. Ta včela, to bylo dost velký a tam byl tam z Kobeřic nějaký havránek. A tam se chodilo, nevím jak dlouho, pro ty konzervy a v některém byly suchary jenom a v druhé byly ani čokolády, jo, a tak. Předsedou, on byl holičem, Skopalík. No, to byl holič, no. Nerozuměl ničemu a toto, a on byl takový fanatik, že bylo takové heslo, poručíme větru, dešti. Zebrali jako dobytek a to všechno a neměli to kde dát. Tak tady u Maláčů, až to byl taky statek v té osmičce, jo, tam měli krávy a to všechno. Bylo v obilí a nemělo se to kam dát. Tak v Sokolovně do sálu celé toto se tam dávalo v obilí. A když bylo po všeckém, tak jako to bylo Sokolský, tak jsme vysavače měli na zádech a po žebřu a vysávalo se prach a to všechno. Do kostela se chodilo, ale to už bylo za Černíka ještě, že? Do kostela přišel člověk, který si sedl a poslouchal, co vykládá. A on se jmenoval Navrátil a byl ze Slavkova. To byli lidi, jestli jako ten falář neštve ty svoje ovečky proti ním, no, proti komunistům. Taková to byla doba. No. Franta Kovář, který tady byl starostou taky, že to divadlo jako dál dohromady, tak se tady hrály operetky. A ještě když tady byl Černík, tak tady byl večer hudby a zpěvu. A Černík jako tam zpíval. Falář Novotný, jo, ten hrál na housle. A tenkrát to začalo za války, tady bylo hodně lidí a tady to bylo mužské zboty měl na 40 členů, jo. A ještě tenkrát byl smíšený zbor, ještě potom pohřební, to byly ženský, ale 4.
4 ženský, které zpívali to. A to vedl starý varhaník. Evangelici mají teda ten velký pátek největší a katolici zase toho sobotu, jo. Když byl oslavy mistra Jana Husa, tak po dědině se sbírali dřevo, slámu a to všecko. A toho 6. dělala se hranice, jo. A to se šlo z té hranice potom důle, a zpívali se mužské zbor písně. To jedna píseň třeba byla Hranice spála tam břehu Rýnu. Jo. No tenkrát bych řekl, kdo měl kousek toho pola, tak živo žil. No, jsme na Široké. Jezdili pro trávu, to všechno bylo vysečené pod těma střešňama a toto. Byla koza, tak se to dávalo tam, že? No tak, takový je život. Dneska už je to úplně něco jiného. Když jsem byl mladý, že tak to stárkování bylo, že říká, dělá stárka. Jeden rok jsme tančili Českou besedu, ani to je velice pěkná věc. Před vojnou, to znamená 56, jsme tam byli, jo. A jak jsme všichni odešli na vojnu, tak se to rozpadlo a fotba ve Špicích nebyl. Pak se to nějak domluvilo, že ty mladí se domluví a zase to začalo, no. Tak, já jsem dost sportoval na tém nářadě, ještě když jsem byl na tém internátě, tak jsem chodil do večerního cvičení, jo, jako byli sokolí v Židenicích tam. A když jsem došel na vojnu, tak rozcvičky a to všecko, to nic pro mě nebylo. No ale byli tam kluci, kteří leželi na zemi a že toto, no, přeskočit kozu, že toto, to nebylo pro mě žádný problém. Já jsem býval 2 roky v Šaraticích. A co mě tam chybělo, tak byl les. A když babička umřela, děda tady byl sám, tak ty jeho děcka mě přemluvili, aby šel zpátky. No tak jsem šel zpátky. Jak jsem se stěhoval, jsem byl, ale na 4 místech. Je tady rodina, že, a známí a to všechno. Zkrátka vyrůstal jsem tady. No. Jsou rád venku, to je balzám pro mě. Tady jako dědina, že tady se udělalo moc práce. No. To je jedině ku prospěchu. Ač těch baráků, co tady je nových postavených, to už je víc jak starých. Co se tady všechno udělalo, vodovody, že, a takové ty věci. Tak, aby se jim dařilo a byli tady spokojení, no.